Dobrý den, v tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak se dá tisknout variabilní QR kód, barcode, datametrix kód či případně text z databáze z Excelu pomocí tiskárny Bensai. Jako první vám tady ukážu Excel, kde jsem si připravil soubor, kde jsou nějaký data. Můžu přidat ještě další sloupec. Ukážu vám potom Bensai. Tak, mám kopírovat. V tuto chvíli mám sloupec A, sloupec B, mám ho, sloupec A je od 1 do 11, sloupec B je Bensai pouze. Jako první si to musím uložit, to znamená soubor uložit jako, nazvu si to jako OK, a co je důležitý, musím to mít uložený jako text kód Unicode. Tak dám uložit, ano. Zavřít, uložit, znovu uložit, teď se to zavře, když dám ano, to je v pořádku, ten soubor mám tady, jsem zahybu, vypadá jako textový soubor. V tuhle chvíli se ten soubor musí otevřít ještě v poznámkovém bloku. Otvírám a ještě se musí uložit jako UTF-8 SBOM, je to tady takhle dovole. Název souboru, tady pod názvem souboru. UTF-8 SBOM. Tak, dám uložit, nahradit. Zavřu, beru flešku, která je součástí tiskárny. A otevřu si tu samotnou flešku. Ještě jedno, aby se mi načetla. Tak, otevřu si složku databáze a tam vložím soubor OK. Super. V tuhle chvíli to mám na flešce. Beru tiskárnu. Já si ji tady trošku podložím, aby to bylo lépe vidět. Tak, vkládám USBčko, tak dám edit, pardon, předtím se tady podívám na spotřebu cartridge, jsme viděli, kolik to spotřebuje, tady jsou kapičky, každá cartridge má 1 milion kapiček, takže ta první má spotřebu na 11 000, 25 000, 15 a 40, to je důležité, až natisknu 10 QR kódu, tak abychom viděli, jakou jsme potřebovali boostu. Potvrdím. Tak, teďka k samotnému tisku jdeme na import z databáze a chci ten soubor OK. A v tuhle chvíli jsem ho nahrál do paměti. Jsem to tam tuknul dvakrát, to tuklo, že už tam je nahraný. Tak a teďka už jenom si připravím ten soubor, přidám add z databáze a chci variabilní QR kód. Tady si případně můžu dát variabilní čárový kód nebo variabilní text. Když dám variabilní text, dám ten soubor OK, tak mi to nabídne, chci řádek tisknout 1 nebo sloupec 1, sloupec 2 a můžu takhle potvrdit, bude mi to tady dát z té informace, ukážu vám toho kódu. Vrátím se zpět, v našem případě chci kód. Tak chci jenom sloupec 1, sloupec 2 třeba v tuhle chvíli vybírat nechci v tom kódu. A začínám 1, končím 11, který v tom Excelu máme. Můžete to případně změnit, třeba že chci končit 9. A to my nechceme, dáme to zpátky na 11. A ještě se teďka nastavím, jestli chci tisknout QR kód nebo datametrix kód. My se bavili o velikosti 45 mm. Datametrix kód, QR kód. Začínám 1. OK. Potvrdit. Tady si s tím ještě můžu hejbnout, tam chci do jaké pozice. Případně si můžu dát takhle jemně s tím hejbat. Nebo si můžu přímo nastavit osu X a Y. Tak, v tuhle chvíli máme nastaveno a jdeme tisknout. Tam print. A uděláme 10 QR kódů.
Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak, jako první ještě se podívám, kolik jsme spotřebovali ingoustu těch kapiček, pak vám vysvětlím v jiném videu, kolik se spočítal spotřeba, ale tak, tady je, pardon, tady je aktuální hodnota. Tak, beru. Kód je ten poslední 10, jo? A tady jsme se začínali. Nebo tady jsme začínali? A jo, kód 001. Tady myslím, že je 9. Ne, 8. Tady bude 9. Tady je 9. Takže vidíte, kód je absolutně v pohodě čitelný. Takhle to vypadá. Co se dá v té tiskárně nastavit? Tohle jsme na šedi a 7 z 10 na stupnici. Dá se ještě nastavit samozřejmě 10 z 10, ale zbytečně se spotřebovávají singlestu. Naopak bych spíš ještě asi ubral. Tak to je všechno k tisknutý variabilní informace pomocí kódu.